Česká a slovenská hymna zazněla na úvod slavnostního ceremoniálu ve Velké aule Karolina, kterého se zúčastnili významní členové akademické obce, politici, ale i veřejnost. Nechyběl ani projev rektora Karlovy univerzity Tomáše Zimy, který vyjádřil svou vizi, kam by měla naše společnost směřovat. My jsme na straně jedné vychovávali úspěšné mladé lidi, kteří se uplatní kolem roku 2050, přinášeli nové poznatky lidskému vědění a také, aby jsme vysvětlovali společnosti problémy a podíleli se na řešení problémů, které současný svět má. Během tohoto slavnostního setkání byly připomenuty osobnosti, které se výrazně zasloužily o vznik samostatného československého státu, jako byli například Edvard Beneš, Milan Rastislav Štefánik či Tomáš Garrigue Masaryk. To, že vzniklo Československo, je dáno řadou souvislostí. Byla to, bych řekl, národní uvědomění, které zde bylo. Pak hlavně, a o čem se málo hovoří, velmi dlouhé debaty ve Spojených státech, které se významně podílely na vzniku Československa, jednání Masaryka a Wilsona, jednání v Evropě, Versajské dohody. Mezi hosty nechyběli ani političtí zástupci hlavního města Prahy. Myslím si, že je velmi důležité si připomínat stoleté výročí České republiky, a to i na této půdě pražského Karolína. No a v současnosti, když se podíváme a ohledneme 100 let zpátky, tak velké množství českých významných osobností právě studovalo na této škole. Po proslovech významných hostů byl slavnostní program zakončen skladbami od Antonína Dvořáka a Bedřicha Smetany v podání členů Symfonického orchestru hlavního města Prahy. David Vilček, Televize Praha.